Ahoj, tady je zase Tom a CzechCards. Jak jsem slíbil už v předchozím videu, budeme se teď věnovat jedním slovenským kartám v té historii našich českých hokejových karet. I když jsou slovenský, tak oni se prodávali totiž u nás. A já k tomu mám docela, jakože, co říct, protože jsem jich měl docela hodně. Jak už jsem říkal, mnohokrát, tak v té době já jsem obchodoval s těma kartičkama na eBay, prodával jsem je Amikům. No a jednou, to jsem tenkrát pracoval v Hodonině, jsem šel do nějaké sámošky a vidím tam tuhle tu krabici a v tom nějaký tyčinky ovocný, Challenger, Energy Bar, jo, jasně, tady je soutěž Challenger, Preži NHL s Challengerom a Challenger ti prihrá puk, originální dres, týždeň plný hokeja, kanadsko-americký NHL, Sožigim Palfim v USA pre dvě osoby. To ani nevím, že ta soutěž tam byla, ale v každé té tyčince byla jedna kartička. Tady to píšou. Plus hokejová karta, vidíte to? Plus hokejová karta v každé tyčince zdarma. No já, když jsem byl v té sámošce v Hronině, tak jsem si říkal, co to je, Žigi Palfi na obrázku. To vůbec nevím, že nějaký takový vyšli. Pozor, v té krabici 32 kusů tyčinek. No tak jsem si koupil tyčinku a vybalil jsem z ní kartičku. Ta kartička vypadala takhle. No, zrovna číslo 1, Rob Niedermayer. Jo. Takováhle malá kartička, ty tyčinky byly jablečný a byly to takové tyčinky velký, trošku delší než margotka a byly takový prostě jablečný, ze sučených jablek nějakých, slisovaných a na povrchu byla ještě taková oplatka, jako by lázeňská oplatka, taková hladká a na tom byla vždycky ta kartička. No tak to jsem nemohl nechat jen tak být, vrátil jsem se do sámošky, koupil jsem tady ten karton, celý 32 kusů, tam měli jeden ještě nerozdělaný a jeden tak poloviční, no tak jsem je koupil všechny, no a když jsem to rozdělal, tak jsem zjistil, že ty kartičky se tam strašlivě, ale strašlivě opakují, že třeba na ten box jste tam měli jenom 3 různé kartičky. Což teda bylo hrozný, že jo, jak to chcete nazbírat. Navíc nikde žádný informace, nějaký, že by tam bylo nějaký checklist, nějaký seznam, prostě nic, nevěděli jste, jestli jich je 10, 50, 100 nebo kolik. No, tak jsem kupoval v Brně, v nějakým suproši, taky je tam měli, tak šup, další bedna ke mně. V práci všichni žrali jablečný tyčinky, ale pod tlakem, vždycky přišli, máš tyčinku, jasně, ale dej mi kartičku z toho. Tak mě se hromadily kartičky a docela se jakože nahromadily, když se podíváte tady, kolik jich mám, a to je jenom polovina zhruba, tak se hromadily, ale prostě kompletní set ani ťuk. Já vám budu ukazovat další, Robert Čvehla je tady, Slovák za Floridu. Kartičky povedený jsou z takového lesklého povrchu, ale nelepí se k sobě a asi ten lesklý povrch taky měl zabránit tomu, aby se nějak zamastili od těch tyčinek, i když oni byli takový jako energy, jakože možná nemoc kalorický, přece jenom jablečný, ovocný, že jo. No, ale já jsem na ně úplně onemocněl. Já jsem ten set prostě musel dát dohromady. Tak jsem si sehnal nějakou adresu velkoskladu poblíž toho Hodonína, kde ty kartičky prodávali. Měl jsem živnostenský list, tak jsem si tam ten živnosták koupil 10 tady těch boxů, 320 tyčinek. To už žrali ty tyčinky nejenom mají kolegové v práci, ale celá rodina a sousedi. Vždycky měl někdo hlad, jako, říkal jsem si, že to budu dávat bezdomovcům na ulici, ale nakonec jsem si to rozmyslel. Sám mám málo, že jo. Ale nebyl jsem i tak schopen dát si dohromady ten celý set. A jakože číslo tam bylo 27, 10, ale na těch 27 jsem nic nenašel. Až nakonec mi pomohl, jo, zpět. Jo, ty jména tam nejsou úplně jakože dobrý, jakože Steve Sullivan, mnozí z nás ho už ani nepamatují, že jo.
Ale pár hezkých jmen tam bylo. Pozor, ten set už nemám kompletní. Tak jsem zavolal do firmy, která ty kartičky vyráběla. Bylo to na Slovensku, někde ve Skalici mám pocit, že to bylo. Alexej Jašin, jedno z těch pěkných jmen, ale nic moc, jakože na prodej zas až tak moc vejvar to není. No a když jsem řekl slečně, která to vzala, ten telefon, jakože bych chtěl seznam těch karet, jestli nějaký existuje, a tak ona najednou tak jako začala mlžit a připadalo mi, že je už dokonce i taková jako trošku zděšená a praskla mi s telefonem. Říkal jsem si, ježišmarja, co se děje? Alexandr Mobilný tady je, jo. A říkal jsem si, co se děje? A tak jsem si říkal, dobře, tak to nebudu kupovat od výrobce, koupím ještě něco v tom velkoskladu. Tak jsem zajel do velkoskladu, že si další koupím. A říkám, máme tady posledních pár kousků. Ta firma už nám odmítla další prodat, že to stahuje z trhu nebo co. A si říkám, co se stalo? Tady je Žigi Pálfy a jak jsem se dozvěděl, tak to spískal víceméně on s nějakým svým kamarádem, kterýmu patřila ta firma na ty tyčinky, protože Žigi tam kolem té Skalice někde pochází. Chodil tam na základku, že jo, a s hokejem tam začínal. No ale abych pokračoval, tak v tom velkoskladu mi říkali, oni to stahují, tak jsem si dal jedna, co by teď, toto je prosím vás taková konspirační teorie, jako to není možná pravda, ale protože tam nenajdete logo NHLPA, já mám pocit, že tohle nevidělo licenci ani z vlaku, jo. Takže tady je jedna z těch úžasných karet, z těch krásných jmen, Marty Brodor. Jo, moc hezká kartička, si myslím. Povinnost pro brodoráře. Já vím, že v tenkrátce době se mi na eBay prodával docela slušně kolem 20-30 dolarů za kus. No ale pátral jsem dál a na jedné burze mi jeden starší pán donesl tři kartičky, které mi do toho setu chyběly. Tady Sandis Ozolinč s číslem 9, Colorado Avalanche. No a tak jsem si říkal, a najednou se přestali opravdu prodávat. Tak nevím, ale dali jsme jich dohromady tedy 30. No a jak já jsem je prodával na té eBay, tak se mi ozvali sami z Beckettu, že by chtěli kompletní checklist těch kartiček, tak jsem jim ho poslal. Tak ten checklist, který najdete tam v Beckettu dneska, tak je asi ode mě. Ale stejně to tam zdrbali, protože nenapsali, mají to tam ne jako Slovaky, ne Challenger, ale Challengers. Jo, ale jmenuje se to prostě Challenger. Mají to prostě špatně. Ne všechno, co je v Beckettu, se třpití. No, další pěkný jméno. Petr Forsberg. Paráda. Číslo 11. No, já jsem je vytáhl teďka po těch 20 letech. A toto by vás mohlo zajímat. Martin Ručinský, jedno z těch hezkých českých jmen. Montreal. No a já jsem je po těch 20 letech vytáhl z té půdy a říkal jsem si, za kolik by se to tak dalo dneska střelit. No Jágr šel za 75 dolarů a teď čerstvě jsem za 40 dolarů prodal Eda Belfoura. Tak toto je Shane Corson, taky Montreal, kdo si ho pamatuje schválně. Jak jsem říkal, s těma jménama to tady nebylo úplně moc dobrý, ale zase jenom 30 kartiček. Nejdražší je podle Beckettu Steve Yzerman, který má tuším 20 dolarů, Jágra ohodnotili na 15. A tady vidíte přesně, jak to je, že ty ceny jsou tam opravdu jenom orientační, protože ty karty jsou natolik vzácný. Grant Thewer, uzbírá brankáře, jsou natolik vzácný, a jak vidíte, třeba Granta Thewera mám docela dost těch kartiček, a jsou natolik vzácný, že v tom Beckettu prostě nemají pravdu. Když jsem prodal Jágra za 75 dolarů a on má v Beckettu tuším 15, tak je to ne těsně vedle, ale opravdu hodně vedle. Al MacInnis, taky bezvadný hráč, takový jako semi-stars, ne stars, ale semi-stars.
Myslím, že to nebude zas až tak prodejný, tohoto jméno. Paul Kariya, další pěkný jméno. No tak když si vezmete, že je tam 30 těch hráčů a z toho jsme vytáhli už pár opravdu pěkných jmén, jako toho Brodora, Paula Kariya a dejme tomu Grant Fuhr taky. A Kariya nebyl semistar, ten byl star, jako největší jedna tak a hvězda, takže by s Kariyou, a mám jich hodně těch Kariyů, a radši bych teda těch Jágrů a Hašků, ale jeho parťák z Anaheimu, tedy Kariyův, té Muselené, je tam taky. Takže Anaheim číslo 17, té Muselené. A nemám všechny, jo, to všechny ty kartičky, některé už mi chybí, jo, takže tady neuvidíte celý set kompletní, no a toto je ta, jako podle Beckettu nejdražší, Steve Eiserman, Red Wings, číslo 19, ale mám pocit, že na těch českých kartách se líp prodávají ti čeští hráči, jako je ten Jágr nebo Hašek. Chris Osgood, další, no prostě brankář, tenkrát v té době všichni brankáři byli semi stars, takže Chris Osgood nebyl úplně ta největší hvězda, tenkrát to byl opravdu Patrick Roa a Dominik Hašek, tady máme Brandona Shanahana z Detroitu, taky v Beckettu vedený jako semi stars, tuším, číslo 20, no a už se blížíme ke konci, další z Čechů je tady Vašek Varaďa. No jinak byl jsem hodnej na ty Čechy, uvědomuju si, že po vás nemůžu chtít, nebo po Češích nemůžu chtít $75, jako jsem dostal za toho Jágra, tak jsem ho dal na Aukro, tuším, za 500 a šel hnedka pryč. A Varaďa šel za 100, Růča za taky za 100 a zbyl mi tam Dominik Hašek a toho jsem prodal za 400. Brian Holzinger z Buffalo a už teda opravdu finišujeme, no a tady máme Dominátora, neboli Dominika Haška, tak taky moc hezká kartička. To vám nedám. Jako kdybyste to chtěli, jsem ochotnej pustit Haška za 400, Jágra za 500, ale jinak, že nejsem od toho, abych dělal milodary a když ho můžu prodat za $75, tak proč bych ho prodával za míň, že? A já ty věci nemusím prodat hned, když už 20 let leželi na půdě Michael Peka. A tady jenom, abychom zůstali taky u těch kartiček, no a když leželi teda 20 let na půdě, tak proč by tam nemohli ležet ještě chvilku, že? To mě opravdu nezabije. Tady máme Jere Lehtinena z Dallasu. Nevím, jestli ten Jarin tam je, nebo není. Jo, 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 už jsme u Jarina. Tady je Jarda za Penguins ještě. Pár jich mám. Ale ne moc. A to už bude konec, no. 28 má Kevin Hatcher, tak abych pravdu řekl, tak tohle už si vůbec nepamatuju, Kevina Hatchera. 29 John Leclerc, Philadelphia. A poslední je tam Alexej Žamnov. Tak těch už vůbec moc asi neprodám, jo. Žamov za Chicago Blackhawks. No, tak to je celý. A protože jsou Vánoce, tak si taky zasoutěžíme. Ale tentokrát to nebude žádná kartička, ale pod Vánocema musí být i taky nějaká muzika, nebo knížka, nebo něco takového. A já jsem našel tohle! Jágr hity! Jak je známo, hokejisté mají neuvěřitelně dobrý vkus na muziku, že jo? Michal David, Maxim Turbulenc, Kabáti, no paráda. Víte co, já jsem DJoval a pro nějaký hokejisty jsem taky hrál a to bylo strašný. No,
No a tohleto CDčko vyšlo, ani vám neřeknu, kdy to bylo, ale mám tak pocit, že 1998 dokonce, opravdu. A nejde tam ani tak o tu muziku, jako o ten artefakt jako takovej. Vidíte, že tady máte skvadru z Nagana, zepředu Jäger za Penguins, a uvnitř zajímavý buklet s Jarinem. A podíváme se, co tam je uvnitř. Abych vám pravdu řekl, tak ani nevím, jestli tam vůbec něco uvnitř zajímavého je. A tak jenom ty písničky. A není to tak strašlivý výběr, jak jsem si představoval, že bude. Jo. Tak pokud tohleto ve své sbírce Jardy Jägera nemáte, tak si o to teď můžete zasoutěžit. A já pro vás nemám žádnou vědomostní otázku, ale tentokrát bych potřeboval, abyste mi poradili. A poradili následovně. Já bych potřeboval vědět, jaký podle vás se u nás prodávaly nejdražší český hokejový karty. A teď myslím jejich maloobchodní cenu. Ne, že už někdo vytáhne kartu z balíčku, jedna jednička je to a dá ji na trh za 10 000 korun nebo kolik. Ne, ale dám příklad. Když si koupíte teďka box od OFS, nějaký starý levný, on přijde na 360 korun s poštovným, je tam 36 kartiček, tak vás vyjde kartička na korunu, jo, ta maloobchodní cena. A na druhé straně třeba jeden z nejnovějších produktů firmy OFS je síň slávy, že jo, českého hokeje. A tam, když si koupíte ten collector's box, tak tam je 9 kartiček a ten box stojí necelých 1900, takže ta kartička v tom maloobchodě vás jedna vyjde na necelých 200 korun. To jsou zatím podle mě jakoby nejdražší, ale nevím, jestli se prodávaly třeba nějaký speciální edice a to bych chtěl vědět. Jestli byste mi nenapsali, co si myslíte, že jsou ty nejdražší kartičky, které se u nás kdy v obchodech prodávaly. A znovu opakuju, žádný aukční ceny, ale prostě v obchodě nebo na e-shopu, oficiální série za oficiální, třeba doporučený ceny, prostě maloobchodní ceny karet. Takže já jsem zvědav na vaše tipy. Já totiž jeden mám, ten typ, a jsem zvědav, jestli s ním třeba taky přijdete, anebo jestli budete mít ještě něco dražšího, než mám na mysli já. Může to být cokoliv, prostě nějaký se zbožím, nějakým prodávaný kartičky, nebo nějaký bonusovky, já nevím, prostě cokoliv, jak jsme tady měli třeba že jo, krabici se zátkovými těstovinami, ty by asi nevyhrály jako nejdražší kartička, ale může být, že ta kartička je třeba součástí něčeho, nevím, prostě karta, kterou byste si v obchodě koupili za nejvíc peněz. Tak očekávám vaše tipy, samozřejmě, že to můžou být karty i z těch boxů třeba, jo? Můžete tam dát třeba tu Hall of Fame, nebo což podle mě zatím jsou nejdražší oficiální karty, které u nás kdy vyšly, ale nevím, nejsem si jistý, protože jsem v tom nějakou dobu nebyl, ale tak doufám, že jste mé prosbě rozuměli a že se rozepíšete. Budu moc rád. A to je dneska ode mě všechno, tak se mějte fajn, pusťte si nějakou dobrou muziku, asi ne z tohohle CDčka úplně, to si pouštět nebudu. I když jo, jedna písnička je tam fajn, Lighthouse Family High, tu mám docela rád, PBH, All Saints, no nevím, Nekonečný Boogie, jo, Abraxas, tak to bych mohl. A už vidím, jak si Jäger nebo hokejisti na lodě pouští Petra Hapku a Lucii Bílou a písničku Dívám se, dívám. To by byl svižný hokej, co? No, každopádně je to ve hře, tak si zasoutěžte. Mějte se fajn, přeju příjemný adventní čas a z těch Vánoc se prostě nepotentujte. A taky přeju, abyste pod stromečkem dostali nějaký pěkný kartičky. Čau.